swagger straight away. Become a few choice to the top. Uh-oh, I found love. Instead of chewing bubblegum, I'm wearing clothes I can't afford. I'm trying to look cool for a girl. Uh-oh, I fell in love. Rum bands can't get enough. Might as well go, to the world. Krásný den, my vás vítáme u nového videa. My jsme dneska v našem milovaném Znojmě! Takže se jdeme projít, už jsme tady u rotundy svaté Kateřiny, která je tady kousíček od nás. A teď jsme tady akorát zavítali na vyhlídku. A pokračujeme dál v krasojízdě. Strašně se těšíme, protože jsme tady nebyli... Rok? Rok. Rok jsme tu nebyli a dneska si to fakt jdeme jakože pěkně projít a užít. Takže vás vezmeme sebou. Dneska mám asistenta, že? Tak my už teda po velmi dlouhé procházce s Znojmem máme za sebou nějakých kolik 13 tisíc kroků zatím a 10 kilometrů v nohách, ale jsme na jezení, přejezení, napití, přepití a všude bylo strašně moc fajn, protože jsme potkali kamarády známé a zase se nám plány trošičku změnily, protože tam jsme se domluvili, s tím jsme se domluvili, takže bude veselo ještě teďka následující dva dny. No a teďka jedeme zase za kamarádama dalšíma, počkej, teďka jedeme... Geradeus. Já a tady pojedeme doleva. Doleva. Tak a snad trefíme na místo určitě teda. Zatím to úplně nevypadá, ale... Ale M. Jdeme teda za další partiou, potom jdeme ještě za dalšíma, takže je to dneska takové jako nabité, ale hrozně fajn a i když jsme teda uťapkaní pořádně, tak jsme dobití takovou tou pozitivní energií, protože fakt to na nás dýchlo tak nostalgicky všechno, že máme z toho hrozně fajn pocit. A tady se nedá točit prostě. A je samá díra tady. Máte mezery, Znojmáci, máte mezery. Krásný den, krásnou středu. Už máme teda poledne a my jsme dorazili teďka na Hatě na Freeport. A jdeme to tady obtíhnout. Máme to tady takovou tradici. A vždycky, když jsme tady v létě, tak se tady jdeme podívat. A uděláme si takovou zásobu věcí na rok. Především teda tenisek, protože jsme hrozně teniskoví. Takže jdem to obtíhnout. Tady jsou tady slevy, tak jsem zvědavá, jestli tady vůbec něco bude. Tak, my už jsme zpět doma, respektive ve Vítkově dvoře, kde jsme opět po roce ubytovaní. My tady jezdíváme každý rok, teďka jsme tady, myslím, po třetí sezónu. Vždycky se tady potkáme celá rodina a je to hrozně fajn. Já jsem vám to určitě ukazovala v loňském videu ve vlogu, někde vám to tady píchnu. A je to tu prostě takové
rodinné, kouzelné, jihomoravské. Výborně tu pan Vítek vaří, výborné víno tady mají, protože mají vinařství jeho rodina, takže prostě ideální kombinace. Teďka se tady dívám, že se tam vaří kotlíkový guláš, takže pospíchám ven. Jinak mi fakt teda dneska po tom 6-hodinovém maratonu, protože jsme přijeli před chviličkou, je 6:45 a vyjeli jsme nějak po 11 a ve 12 jsme vlastně byli už na tom Freeportu, takže to bylo fakt jako maraton. Maraton, ale máme nakoupené, já jsem spokojená, mám na rok vystarané. Tak, jdu teda se napapat a jdu se tam pokochat a zážitkama a pochlubit se vším, co jsme si pořídili. Máme i jedno takové zvířátko, ale to vám pak někdy ukážu. Byla taky story. Takže se zatím mějte a já teda už tady fakt jako nakukuju, protože jsem tady v okně a vidím tam ten gulášek, jak se z něho kouří, tak jdu si dát mňamku. Tak, my už jsme dorazili domů před chvilkou. Je 6 hodin a pár minut a řeknu vám, že toho mám teda plné kecky už. Bylo to náročné, bylo to výživné, bylo to hrozně fajn. Byla strašná sranda, fakt jako máme dobrou partiu. Cesta byla taky taková ještě jakože zdlouhavější, protože my jsme to vzali přes Rakousko, protože když máme možnost a jsme ve Znojmě, tak vždycky zajedeme do Recu a skočíme tam do obchodu, protože máme rádi ty rakouské produkty, jsou jiné, vyhovujou nám o trošičku víc, některé samozřejmě, a některé se prostě nedají v Česku koupit a máme zmasané jazyčky z Rakouska, takže takové drezinky a takové věci prostě, jsou to takové bašty tam, no. Takže jsme si udělali zásobu, drogerku jsem taky samozřejmě vzala útokem, takže jsme vezli ještě plné auto. Krom nákupu z Freeportu, tak ještě drogerku. Já vždycky říkám, že pokud mě někdo zastaví na nějakou kontrolu silniční a podívá se do kufru, tak si musí myslet, že převážím jako prací prášky a vyváže a mýdla, já nevím co všechno, protože já jsem toho zase měla plný kofr. Plus samozřejmě a mamce dovezu a segře dovezu a tomu dovezu a té dovezu, takže bylo toho zase moc, ale zvládli jsme to, vlezli jsme si, takže fajn. A dneska jsme jeli přes, ne Znojmo klasicky, ale přes Vranov, přes takové jako kotihulky. A ten Vranov, jako pokud máte možnost a nevíte kam vyrazit, tak za mě teda jako 100% doporučuji. Tam je tak hrozně hezky. Ta příroda, ta voda, ty kopečky, ty hradby tam, to tak jako hrozně příjemně a klidně působí, že jsem hrozně ráda, že jsme teda jeli tam, i když to bylo mnohem delší, ale vůbec nám to nevadilo, protože fakt jsme si to jako užili. Bylo to hrozně příjemné, takže my Vranov jako známe, jezdívali jsme tam často, takže jsme se ani nějak nezastavovali, ale kochali jsme se aspoň takto z auta, fakt je to hrozně hezké. No a po cestě zpátky ještě jsme to vzali přes IKEA, protože jsme potřebovali něco na barák a dojeli jsme teďka a asi si půjdu lehnout na chviličku, protože no, toho fakt moc. A za mnou vidíte to naše nové zvíře, jo. No a tady teda naše zvířátko, o kterém jsem mluvila, představuji vám Rudolfa. Nevěděli jsme prostě, jak ho pojmenovat a tak nějak jsme se na něho podívali a říkáme, on vypadá jak Ruda. Takže máme Rudu. Je teda poměrně veliký, já ho mám tak po kolena, možná nad kolena. A je to nějaký jakože, já si myslím, že to je Sandra, ale Sandra to není. A je barevný a má tady takovou kravatu. A dali jsme si ho tady prostě vedle telky. A bude nám tady hlídat. Krásný den, krásný pátek vám přeju. Já mám dneska pondělí, logicky, ale myslím si, že nejsem sama. Já jsem si říkala, že jak budu vybalovat tady ty tašky, takže vám to zároveň ukážu a uděláme takový haul. Protože jinak si myslím, že bych to nedostala na jedno místo a nebyla bych schopná to natočit. Takže zároveň u vybalování vám to ukážu. Ale ještě předtím jsem se vám chtěla pochlubit tady těma šatičkama, které jsem si spíchla těsně předtím, než jsme jeli. Jsou to teda úplně jednoduché áčkové šatičky s přinechaným rukávem a mají teda kapsy. A jsem z nich nadšená. No. Přemýšlím, jestli jako zařadit je do prodeje,
Ale nevím. Nevím úplně jakože... No nevím, prostě... Prostě nevím, no nevím, jak to mám říct. Ale jsou teda úplně strašně, strašně pohodlné. Jednoduché, je to takový pevnější malinko materiál, je to meléčko a je to modrý proužek. Jsou prostě fakt úplně boží. Udělala jsem si k ním i čelenku, ale tu teďka nemám, protože to už mi přijde moc takové jakože z cukrovatěle. Ale jednou to vytáhnu i společně, no. Takže tak, toť můj outfit a vrhneme se teda tady na tu hrůzu. Já to mám teda fakt jako myšmaš úplně všeho. Začnu brýlema. A jsou to teda klasické cyklistické brýle. Já jsem po nich pokukovala už delší dobu a nějak se tam na mě smály u pokladny, tak jsem je hodila do tašky a samozřejmě předtím jsem je zaplatila. To vyznělo blbě, ale prostě jsem se do toho zamotala. Prostě jsem je vzala, no. Takže jdu vám je ukázat, jak vypadají na mě. Já se teda přiznám, že jsem jako brýlová, ale to asi víte. Já jsem jakože na brýle celkem ujetá, bych si tak jako troufla říct. A mám jich doma hrozně moc a nosím jich jenom pár. Ale tak to už je věc druhá. Takže tohle jsou teda moje nové brýlky do sbírky a fajn jsou, že mají vlastně tady ten, tu pacičku, že ji mají rovnou, že není zohlá a tím pádem vás netlačí za ušima. Takže můžeme vyrazit na kolo. Tak vzhledem k tomu, že jsme na Nike vzali útokem, tak samozřejmě nesmí chybět ani ponožky. Takže jsme to pobrali všechno, já to tady naházím. No a první botky, které jsem si vzala, jsou tyhle úplně easy peasy. Hrozně se mi líbí ta pata. A strašně zajímavá je i ta špička. Je taková jako nevšední, je hodně taková jako oldschoolová, mi to přijde trošičku. Ale na noze vypadají hrozně hezky a hrozně zajímavě. Tady je vlastně jenom ten výrazný znak, jinak jsou takové světle šedé a bílé a vzadu vlastně tahle hnědá podrážka jde vidět. Já se přiznám, že jsem měla hrozný problém jako s velikostí, protože když jsem si vzala 40, tak tohle jsou myslím 41 dokonce, tak v některých, jakože některé typy těch 40 byly jak 36. Fakt jako, říká to přece nemůžu obout a když jsem se tam soukala, tak jsem to vzdala v půlce. A byla jsem z toho taková, jakože si snad ani nenajdu něco, ale nakonec jsem teda vyštrachala aspoň tyhle, ale fakt jako o číslo větší, no, tak. Ale jsem spoko, vypadají zajímavě, těším se, až je obuju. Hlavně, jak jsou čisté a nové ty boty. To je taková krása, to je taková krása. No a další úlovek jsou tady tyhle úplně boží, mega botičky. To jsou teda Supreme, já už mám jedny v té modrobílé verzi a tyhle jsem tam prostě nemohla nechat. Jako, ty jsou úplně totálně cool. Růžová podrážka, nebo růžová vložka, růžovo-oranžová podrážka a černá a tady ten vzor. Oh. Takže ty jsou teda fakt jakože úplně hožo božo. No a k ním jsem samozřejmě musela dokoupit klobouk. Vůbec netuším, jak se to nosí, ale smál se tam na mě. Tak jsem si ho prostě vzala, akor když jsem měla tady ty boty, no tak. Nech to tam, že jo. Jsem si ho udělala radost. A jdeme dál. Tak, já jsem si na sebe hodila bodíčko bílé. No a pořídila jsem si tady tyhle krásné, nevím, jestli jsou lněné nebo takové ržné kalhoty s vysokým pasem. A jsou teda úplně mega pohodlné. Jsou teda malinko jakože takové krčivé a teď jsem je fakt jako vytáhla z tašky. Ale jinak jsou teda úplně suprovní. Já takový styl jsem hledala, něco takového jednoduchého, vzdušného na léto, kdy prostě já jako buď sukně a nebo šaty, tak jsem si říkala něco aspoň jako mezi, když fakt jako budu přenošena těch sukínek a myslím si, že tohle se teda taky povedlo. A tyhle jsem brala v Teranově, úplně se tam na mě smály, stály pár korun a jsou teda fakt úplně jako super. A hlavně jsem ráda, že je mám až na zem, protože já... Potřebuji zatáhnout břicho. Já mám poměrně jako dlouhé nohy, takže většina věcí je mi prostě krátká a když si koupím větší velikost, tak mi to zase plandá, no, takže ježišmar, to se celé nějak zeširuje. Jdem na další kousek.
Tak, další hožobožo věc je tady ta úplně easy peasy, jednoduchá sukně, prostě to nechce zaostřit. A je teda taková jako šustňáková a je klasicky taky áčkový střih, ale je na dvakrát, že ve spodě je víc nařasená. A přesně takovou jsem hledala, se přiznám. Jednoduchou úplně prostě na lítačku, že jo. Jediné co, takže nemá kapsy, zrovna tady, jako bych si ty kapsy jako dokázala představit, ale nevadí, jak se s tím vypořádám. A je teda taky úplně super duper jednoduchá. A matrož je teda takový, není to šusták, ale je takový jakože šustivý. Jo. Tady je lehce nařasená a vypadá úplně božsky. Takže tady ještě takovou sukinku a tu jsem brala taky v Terranově a ani nevím, kolik stála, ale mám za to, že byla jako nějak v akci a měli tam hrozně moc barev. Měli bílou, oranžovou, růžovou a já jsem teda šáhla po černé. To už byl poslední obchod, my už jsme byli úplně vycucaní, tam jsem vletěla jenom tak, jakože kdyby náhodou a pokoupila jsem si tam taky dost, takže sukínka na parádičku na léto. Tak a další parádičko jsou tady ty úplně super jednoduché legínky. Ty jsou teda z Nike a myslím si, že jsou nějaké lehce takové jako vyteplené. Ten materiál je teda extrémně příjemný, musím říct, že to je prostě úplná pecka. A jsou úplně fakt jakože takové malilinkato lesklé, ale nic hrozného. Mají vysoký pas a nikde netlačí, mají takovou kapsičku vzadu. No a jak se tak vidím, tak bych měla začít běhat. Zrovna bych měla vyběhnout, jo, místo toho grilování, co nás tam venku čeká, tak bych zrovna měla běžet a společně s těma brýlama i na kole. Takže, no, jdeme dál. Tak u Nike ještě chvilku zůstaneme, já jsem si tam vzala tady ty úplně jednoduché černé tepláky, jsou teda vysoké, na zadku mají nepatrný znak, ale nevadí. A zajímavé na tom je, nebo zajímavé, že mají šňůrku na boku. Já teda, člověk, který nesnáší asymetrii, tak pro mě je to taková jako výzva, ale byly hezké, jsou zase jako poměrně dlouhé a můžu je takhle pěkně nařasit, protože já většinou mám ty tepláky tak akorát, takže ty jsou fajn, že můžu takhle řasit. A prostě tepláky, no. Jednoduché, obyčejné, černé, s vaječkou. Tak a blížíme se pomaličku teda do finále, aspoň co se týká oblečení. Já jsem si ještě v Terranově pořídila takové úplně jednoduché černé šatičky. Vzadu mají šňůrku na uvázání. Já jsem to zkoušela i dopředu, nevypadá to vůbec špatně. Mají takové jakože kanýrky na rukách, dílka tak akorát. A jo, prostě jednoduché, vzdušné letní šatičky a jsou teda na zapínání. Takže. A ty jsou taky z Terranovy. Jo, jsou taky staranovi. Vzala jsem to tam prostě útokem. No a jak jsem vám říkala, že používáme hodně věci z Rakouska, tak tohle je jedna z nich, je to teda klasický sprcháč a je fakt jakože na celé tělo. A voní úplně jednoduše, krásně mi je na obličej, někdo ho používá i na vlasy, já teda na vlasy ho nepoužívám, ale fakt úplně perfektní. Strašně jednoduše a příjemně voní, není to nic přeplácaného, nejste potom ulepení a je to hrozně příjemné, takže tady tento sprcháč. Pak jsem vzala tady tyhle Aviváže, ty jsou taky hrozně fajn a příjemně voní, takové jednoduché. No a tip, ten jsme teda nekupovali teďka, ale v Česku máme Fenistil gel a my teda jsme maximálně spokojeni tady s tímhle. Přijde mi, že to mnohem lépe účinkuje a zároveň to i hojí, takže pokud můžete třeba v Rakousku koupit tady tohle, nevím, jestli si to dá koupit i v Česku, ale tento krém na štípance po tady těchto zlobrech, protože my jsme do štípaní teda fakt úplně jako komplet. No a nakonec jsme to vzali ještě i přes IKEA a vzala jsem tady ty svíčky, já si myslím, že je to nějaká novinka, protože tu vůni ještě neznám a hlavně jsou černé, že jo, takže to jsem tam nemohla nechat, takže jsem vzala ještě tady ty dvě svíčky. A ještě vám ukážu, když jsme tady u Aviváží, tak vám ukážu, co jsem si koupila, ale to jsem si teda koupila v Česku. Je možné, že mi někdo řekne, že jsem 100 let za opicema, že jsem na to nepřišla dřív, ale já jsem si koupila jelena.
Myslím si, že jsem si ho koupila poprvé v životě, protože celou dobu jsem používala tady ten Weissenreise z Rakouska a krásně prál, malinko ho stačilo, vonil hezky, takže nebyla potřeba, když jsem chtěla nějakou změnu, tak tady ty Aviváže, tahle je úplně skvostná, plus ta černá orientální, ta je ještě lepší. Ale tenhle jelen, ten mi normálně vypral i mikinu, na které byl jako nakreslený Mickey Mouse. Takže mám po mikině, protože prostě jelen to zvládnu. Klasická taková ta nádobka, stačí malinko a fakt teda úplně boží. Ponožky jsou najednou bílé, trička jsou najednou bílé a krásně to voní a fakt to jako perfektně pere. Takže můj tip, zaprvé to nezanáší pračku, jako tady ty gely, dávám to rovnou do bubnu a krásně voní, krásně pere, pokud chcete změnu, šoupnete tam nějakou Aviváž. Ale já prostě Aviváž používám fakt úplně minimálně. Ale tohle, to je zlatý grál. Doporučuju, fakt. It's your birthday. Happy birthday. It's your birthday. Happy birthday. Krásný úterní večer. Já jsem si říkala, že když nestíhám přes den, tak aspoň takhle na večer vám ukážu moji úplně super rychlou, jednoduchou večeři. Cuketka, pokud možno domácí samozřejmě. Tady se mi vaří voda na noky. Potom jenom zasypat curry a na závěr přidat rikotu, sůl a pepř. Easy peasy, jednoduchá večeře. Já to mám i na zítřejší oběd. Hrozně se na to těším. Takhle podusit zukiny, přimíchat tam pak trošku vody z těch noků a společně s tou rikotou vám to udělá úplně nádhernou takovou krémovou omáčku. Takže jdu to dodělat a jdu večeřet, protože je 9:45. Jo, do teďka jsme byli venku. Paráda. Tak a super rychlá večeře, tak za 15-20 minut max i s nakrájením je na světě. Vypadá to teda tak jakože všelijak, ale je to fakt strašně dobré a hrozně jednoduché. Takže dobrou chuť a dobrou noc. Krásný den, krásné nedělní poledne vám přeji. Děcka, dneska je teda extrémně dusno. Myslím si, že něco přijde, chviličku svítí sluníčko, chviličku jako tak pod mrakem. Ale je taková jakože vlhkost strašná ve vzduchu, strašně blbě se dýchá. A je to horší než včera, bych tak jako řekla, protože včera sice teda pařilo sluníčko, jako blázen bylo horko, ale aspoň bylo trošičku dýchatelno. Dneska je úplně tak nějak lepkavo, nevím. Chtělo by to déšť, protože fakt jako je to všechno suché úplně. Tráva není, to je nějaká taková šedá sláma tam. A tady ty záhonky, co jsou za mnou, které vám jdu ukázat, tak ty furt zalívám jak stekla. A dokonce jsem to i přelila, takže. Ale co máš za problém, ptáčku? Hulákáš tady asi hodinu už. No, snad bude klid. No a včera fakt jsme jenom odpočívali, protože se to prostě nedalo. Bylo úplně extrémní horko a dneska je to teda ještě horší, takže v tom nic nedělání budeme pokračovat. Ač to teda u nás není zvykem, my většinou jako o tom víkendu a po večerech fakt jako děláme na zahradě. A teďka jsme si ale řekli, že fakt jako to za to nestojí, takže odpočinek, i ten je potřeba. No a já si jdu právě tady zalít okurečky a cuketku a rukolu a dýně a všechno vám to tady jdu ukázat. Tak, já nevím, kdo teda mě sleduje, nesleduje na Instagramu. Tam jsem to dávala, že mám vlastně dva takovéto krásné vyvýšené záhonky. Ty jsou normálně úplně z obyčejných palet a z nupové folie, takže jsme to tady prostě jenom vždycky v rožkách sešroubovali. Hodili jsme to
takhle dovnitř tu nopovku s tím, že jsem to úplně nevychytala, tady asi bude jako časem růst tráva, ale tak se nějak podá, se nějak vyřeší. No a tady, dámy a pánové, mám prosím pěkně okurečky, mám 6 okurečků, tohle mám vlastně takový ten klasický plutek, dá se to koupit v každém železářství a oni se potom hezky jako poplazí. Někdo to pěstuje přímo jako na zemi, myslím si, že je to lepší jak kvůli plísni, tak i přístupnosti, že prostě to otrháte z vrchu. Tady mám rukolu, akorát jsem si všimla, že jsou tady nějací, já nevím, jestli to jsou dřepčici, nebo jak se to jmenuje, a ono to prostě prožírá ty lístky. Nechápu, nerozumím prostě, co jim na to chutná. Tady jsou, dějte. Potvora jedna. No, a oni mi to prostě ožírají a pak to vypadá, jak to vypadá, že jo. Takže, rukola zde. No a tady druhý pokus o fazolky, protože tady jsem si zasadila, já nevím, třeba 30 jakože keříčků. Už je zpátky ptáček. Teta mi poradila, že dává, já to, jsem to vždycky dřív dávala jakože do lajny jedné, a teta dává třeba 3-4 do jednoho dělíku. Takže jsem to tam zkusila dát takhle. No, vyrostlo jedno. Jo, vyrostl jeden keříček a když jsem jako hrabkala, kde je problém, tak jsem zjistila, že jsem je všechny utopila. Komplet se mi prostě rozmočila, takže včera jsem dosadila nové a musím teda se asi jako fakt mírnit s tou zálivkou, protože jim to zřejmě extrémní přemokření jako nedělá taky dobře, no. Ale chybama se člověk učí, že jo? No a tady si pěstuju aspoň jednu malinkatou rostinku. Uvidíme, co z toho bude. Ještě tady byla jedna, ale ta byla teda totálně ožraná od nějakého slimáka, takže tu už jsem vyhodila. Takže první květináček, okurky, rukola a tady budou fazolky. No a přemístujeme se k druhému květináčku, kde mám prosím pěkně cuketky. A mám tady 1, 2, 3, 4, 5, 6 cuketek s tím, že některé jsou žluté a některé jsou zelené. A teď jsem viděla v nějakém receptáři nebo v něčem, že ty žluté by měly být žlutší, by měly mít žlutší lístky. A vím, že tady tahle jako je žlutá, protože už má tady malinkatý plod. A teda jako, že by byla nějak žlutá, to mi teda nepřijde, no. Takže já to teda podle listu evidentně nepoznám. Takže uvidíme, co z toho bude. Akorát mám zatím jenom, to jsou ty samčí a samičí plody a oni se musí vlastně opílit, když to tak řeknu. A mám jenom jeden ten samčí a ten je furt jakože, nebo samičí, tady ten, a je furt zavřený, takže nevím. Čekám, až se vyklube někde další, no, abych to mohla když tak buď štětečkem, anebo normálně prstem poťupkat a aby toho bylo více. Takže to jsou moje jakože zahrádkářské tipy a triky. No a tady jsem si mezi to vysadila reďkouka, řektvičku. A evidentně tady jí taky moc nevyrostlo. Ale už je na ní jakože celkem teplo, no tak budeme mít do salátu 4 řektvičky. No. A ty jsou taky teda ožrané, jako. Podívejte se. To jsou strašní dacani. Ale už je tady pidi-bidi řektvička. Je to sranda. No a tady máme ještě. Prostě jsem si tady dovezla kompost. 2 kyblíky. Vyhodila jsem je tady. A píchla jsem do nich dýně. Takže uvidím, co z toho bude, protože nemám tady jakože žádný záhonek. Tak jsem si říkala, že to zkusím aspoň takto. Trošku jsem tam udělala díru. Zasypala jsem to kompostem. A uvidíme, jestli se jim bude dařit, ono by se to mělo tak jako pěkně plazit. A tohle je, myslím, máslová a Hokkaido. Takže toť moje rozrůstající se úroda. Mám z toho radost, že mi to roste, i když jsem to zasadila teda extrémně pozdě letos, ale nebyl čas prostě. Nebyla kapacita a nebyl na to prostor, no, takže... Takže až teď. No a tady jsou teda pidi-midi okurečky. Krásný den, krásné pondělní odpoledne vám přeju, dámy a pánové. Já se omlouvám za svůj vzhled, ale prostě asi přijde normálně, že jsem ulepená.
lesklá celá úplně prostě, i když se setřu nějakým ubrouskem nebo něčím, tak jsem furt prostě taková zářivá. Já vím, že se to nosí, ale necítím se v tom vůbec jako comfortable. Nicméně, počasí si s náma teda jako solidně zahrává, protože ráno to vypadalo, že to bude tak jako, že fajn den celkem, nebyla ani taková hrůza počasí. V poledne vypadalo, že je konec světa, protože je nad náma úplně takový černý mrak, se jako nesl. Vzadu bylo bílo a svítilo sluníčko, nebo bílo, svítilo sluníčko. A nad náma normálně, jak mimozemštění, kdyby přilítali. A teď jsem čekala jenom, kdy vyskáču. S tím mrakou nějací panáčci. A všechny nás tady zbalí a bude po všem. Ale přišla teda brutální bouřka a brutální déšť. Společně i s kroupama nám se teda jako zaplať pánbu kroupy vyhly. Ale už ani ty vlasy nedrží. Nic, prostě nic. Ale ten déšť teda musím říct, že nám taky dal jako pěkně zabrat. Mě to teda polámalo cuketky a moje krásné okurečky. Tak jsem přijela domů, tak tam jako tak polehávaly božátka malé, tak jsem je narovnala, omotala se mi tam kolem těch sítí, tak snad to nějak jakože přežijou. Ale co jsem viděla třeba fotky od ostatních, tak to jakože to je finito, to byly takové kroupy normálně. Mazec a to jako pár kilometrů od nás, jsem ráda, že se nám to vyhlo. My máme teda jenom zatopený sklep, ale tak to se nějak pořeší. Au. Ale počasí normálně teda mazec. No a teďka je tam asi 350 milionů stupňů a je naprosto jako nedýchatelnou venku. Horko, sluníčko, peče jako blázen. Děs. A ještě tady v podkroví, tady je prostě trilion stupňů. Takže toď mé stěžovací okénko z dnešního dne. A vzhledem k tomu, že mám tady pár věcí, které vám chci už poměrně dlouhou dobu ukázat a nějak jsem se k tomu jako nedostala, a vzhledem k tomu, že tenhle vlog je hodně takový jakože holový, tak jdu na to. Takže v první řadě, děcka, tenhle krém, holky, kluci, úplně jedno, používám ho já, Lubka, všichni, kdo přijdou a něco potřebujou namazat, tak vždycky tady tenhle. Je to teda normálně klasický krém z lékárny, jmenuje se Cetaphil, nebo Cetaphil, asi si myslím, že Cetaphil, nevím ani, jak se to čte, ale v lékárně už ví. A je úplně perfektní. Je krásně takový jako hydratační a jak já vždycky říkám, že se jako pěkně vcucne do té pusy, tak tento se krásně vcucne. Máte pocit, jako že ji máte nacucanou, ale nemáte mastnou tu pusu. Třeba u toho mandlového, co jsem taky kdysi dávno ukazovala, tak ta pusa se taky pěkně jako tak nacucá, ale mně se pak normálně dělaly krupičky v obočí. Prostě jakože potu. Potom mi to vůbec nedělá, i když teda teď jako krupičky snad úplně všude. Ale tenhle krémeček fakt krásně tu pusinu sklidní, i když máte třeba nějakou vyrážku jemnou, nebo cítíte, že třeba tu papulu potřebujete jako oživit, tak fakt tady tohle plný zázrak. Mám asi 10. balení. Nemyslím si, že úplně v každé lékárně je. Mám za to, že u nás ho beru vždycky jenom na objednání. Ale do druhého dne to tam v dnešní době máte. A fakt teda úplně perfektní. Takže Cetaphil krémeček. No a když jsme u toho obličeje, tak teďka jsem si koupila, já nevím, jestli druhé, anebo třetí balení teprve. A taky jsem vám ho podle mě ukazovala ještě, když měli takovou tu černou, trošičku jiný obal měli, takový černý. A tohle je teda klasicky Annabelle Minerals. Tohle je jako pudr, ale je to mineral foundation, takže vlastně sypký make-up, jestli to chápu správně. A já bych klidně jako zvolila trošičku menší krytí, protože jako nemám nějakou potřebu zakrývat nedostatky, ale buď dělají tenhle krycí pudr nebo make-up, pak mají rozjasňující a pak mají nějaký matující. Z matujícího si myslím, že bych měla šupinky, protože nemám mastnou pleť a rozjasňující má zase třpitky, takže bych vypadala jako diskokoule úplně, takže jsem zvolila tady tenhle opět, mám teda odstín Golden Light a za mě teda fakt jakože úplně super i tady v tomhle počasí. Krásně to
zatónuje tu pleť, když tam toho dáte více samozřejmě, tak vám to jako více zakryje. Já si dávám úplně prostě do víčka, úplně minimum a poťupkám a pak to celé jakože rozmažu po pusině a nejsem z toho suchá, nejsem z toho mastná, teda dneska jako jsem taková jako, ale za to nemůže tady tahle věc. A ještě takový malý tip, a to mi řekla paní v prodejně, tady vzadu je takové víčko, které, pokud vám to dojde už ten pudr, tak se dá jako vyloupnout. A pod tím víčkem se schovává dalších asi 150 dávek, které už se vám jako nevysypou, ale tam prostě jak kdyby zůstane a už se to nedostane ven skrz ty dírky. Takže na další měsíc máte určitě postarané, pokud vyloupnete opatrně ten zadní kryt, pak už to teda nedrží tak dobře, takže už to mám dnem vzhůru. A můžete používat ještě tak, takže malý tip od Barborky na Anabel Minerals, já jsem strašně zavařena, že i když se vám zdá ten pudr, že už je teda prázdný, tak není, že má ještě skryté dno a tam to ještě vytáhnete. Děcka, co z toho to bude? No to bude zábava. Od kosmetiky se přesouváme prosím pěkně k praní a já jsem si koupila snad před půl rokem už tady tyhle koule do sušičky. Normálně používám takové růžové gumové nějaké věci, ale vzhledem k tomu, že jsem si objednávala prostěradlo a povlečení a kryt na matraci, a to jsem vám taky chtěla asi ukázat, no uvidím, tak když tak v dalším videu, tak ještě jsem tam přihodila tady tyhle koule, jsou to tady ty klasické, prostě já nevím, jak se tomu říká, no prostě oni jsou takové ty... Dneska ne, já už to nechci natáčet znovu. Já to otevřu a vy to uvidíte. To určitě poznáte, i jaký je to materiál. Vlněné. Prostě tady ty. Jako ovečka. Ovečka šon. A dávají se na to třeba esenciální kapičky, když se to dává do sušky, aby vám vonilo to prádlo. Já, jako objevitel jelena, to tam dávat nebudu. A hlavně v letě nesuším. Au. Po 50. jsem se tady bouchla. Takže, toť mé sušící zvláštnosti. A poslední věc, a jdu do kuchyně a jdu, končím dneska už prostě a končím tady se vším. Je tady ten mlýnek, chtěla jsem říct mlýnek na maso, mlýnek na, prosím pěkně, pepř. A výhoda toho, já jsem to teda ještě neskoušela, takže já doufám, že to bude fungovat, je, že k tomu potřebujete jenom jednu ruku. Já jsem objevila Ameriku normálně, protože jak to přehoupnete, tak to jakože se začne samo mlít a nepotřebujete tu druhou špinavou ruku a kroutit to tím, protože já vždycky to podpažu a ty to tam točím. Ne. Amerika ve spreji, šup, mlýnek na maso, od La Marta a koupila jsem si to zároveň tady s těma zvláštnostma a společně s tím prostěradlem a povlečením, které vám ukážu v dalším videu, protože tohle bude mít zas tak jak trilion stupňů, tak já budu mít trilion minut tady. Děcka, já se raději rozloučím. Já si myslím, že tady těchto posledních 10 minut bylo hodně výživných. Je mi strašné horko, strašné horko, ale to je nám všem, že jo. Děkuju vám, že jste se dívali, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like a odběr. Sledujte mě na Instagramu, sledujte mě na Facebooku, sledujte mě na mém blogu, sledujte mě na e-shopu a... Mějte se krásně, já se vám teda omlouvám za posledních pár desítek vteřin. Ne, už končím. Mějte se krásně, vidíme se u dalšího videa a já se s váma loučím. Pa, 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 pa.